otče myslela, že dávno spíš. Ta dutá rána na štít, dcero má, mi zaplašila rázem spánek z očí, že prchl jako černokřídlý motýl. Ty jsi dítě přijala, já děkuji ti. Nemohla svěru lepší podpory dát klesající mysli starcově, než tento vzácný hostinnosti dár. Tvou vůli jen jsem chtěla vyplnit. Opřijmi za to, drahá, vroucí dík. Jen pokračuj, buď jemná, hostinná a brzy zmizí děsné přízraky, jak mraky uletají před sluncem. Já šťasten jsem, mám opět naději a za to díky tobě, dcero. Ať není tvoje radost předčasná. Vždy tušíš zlo, však mne to nezmílí. My starci osudu jsme trochu blíž, líp nahlížíme v jeho reji a spády. Tím lépe jenom byste měli vidět, jak pod skokem a lstí si vede rád. Já, myslím, dovedu jej ochočit a ty mi jistě přitom pomůžeš. Slyš, dcero, já tě úpěnlivě prosím, ty vezmi za své toto cizí dítě, jež osud přived rukou vlídnou k nám. To slib mi. Já nechápu tvou žádost. Tu prosbu přece splnit nemohu. Jste Pelops, pán. Což tu mohu já? Chtěj a můžeš, já mám tušení, v tom děcku kotví všecka spása má. O, nechtěj, jak já, bohy pokoušet. Co star si, otče, příliš dětinsky ty boha vidíš v každém člověku. A víš tak jistě, že se mýlím v tom. Čím jest mi dítě ženy neznámé? Tak aspoň slib, že pohostinnou dlaň dřív nezavřeš, než vrátí se tvůj choť. Ty mlčíš, mohl se mýlit i se v tobě. Tak Pelops nejednal by zajisté. On jednal hůř na vlastní ženě své. Jež na tvou radu z domu vypudil. Což Axiocha jeho ženou je. Jí ovšem Pelops z domu vypudil, však z domu jen a nikdy ze srdce. Mě nechal dům a srdce uzavřel a nevím, kdo z nás obou bídnější. Proč podezříváš stále mého syna? Je podezření jako bludička, jež zažíhá sebekotlavé vrby. Strom zdravý nebude jí hodným lůžkem a podezření tam se zahostí, kde vhodná půda jako tady jest. Jak podivno to, žil jsem celý věk a nikdy tak mi mladosti mé hřích hruď netížil, jak právě v konci dráhy. Jsou k stáru váš i duše citlivější, je každý vánek z klidu vyruší. O, slib mi, že to dítě nezavrhneš, já prosím tě, je v sásce domů klid. Což mohu já?